wooden ship burns at sea. Při katastrofě námořní lodi zahynuli všichni její cestující, kromě dvou malých dětí, chlapce a děvčátka. Těm se podařilo zachránit holé životy na malém tropickém ostrůvku a přirozené instinkty jim pomohly přežít. Naučili se starat sami o sebe. Dokázali se vyrovnat s přírodou i okolím. Ovšem z děvčátka se stává mladá žena a chlapec dospívá v muže. Podívejte se na příběh mladé, neskušené a neskažené lásky v lůně divu krásné tropické přírody na mořském pobřeží uprostřed korálů. Director of Greece, Randall Kleiser, brings to the screen the sensual story of natural love. V hlavních rolích Brooke Shieldsová a Christopher Atkins. Modrá laguna uvádí Bonton Home Video.